Interdomino uvádí Akta P. Where a flash of blinding magic turns a frog into a prince. Here, every hero has a princess to kiss, and a happy ever after is the way it always ends. But something's wrong in fairy tale land. It's a crime wave, and who can we turn to? And they're quickly on the trail of who's kidnapped Cinderella straight from the ball. Or the case where Sleeping Beauty isn't beautiful at all. But Fairy Tale Police Department, it's all nail-biting, crime-fighting action. The Fairy Tale Police Department. Nepolíbená šípková růženka. Bylo, nebylo. V pohádkové zemi ve starém zámku zarostlém ostrými trny čekala šípková růženka na polibek od krásného prince. Kupředu! Před námi leží zámek šípkové růženky. Pospěšme si! Tam síla mého polibku princeznu probudí. A pak budeme žít šťastně až do smrti. Kruci. Ustup ty, ženštino zjevná, a nech mě projít. Asi si opravdu jistý, že chceš jet dál. Detektive Andersonová, detektive Legendo, do mé kanceláře hned! Tady jste vy dva. Nemáme čas, Vando, musíme i hned k šéfovi. Vzpomněla jsem si na jeden z mých triků. Na jaký? Ukážu vám ho. My nemáme čas. Říkala jsem vám, jak jsem se uměla proměnit v koně? Nebo jsem to říkala Sněhurce? No to je jedno. Teď mám vás. Opravdu spěcháme, šéf na nás čeká. Je to jen okamžik. Ocas hustý kopyta s podkovou, staň se koněm s hřivou zlatavou. Nefunguje to? Neboj se, drahá, umím to kouzlo vrátit, myslím. Teď se můžeš dát kýzní policii. Chris, bacha na mě. Myslím, že už to mám. Kouzlo vrať a naprav čáry změny, ať jsou hnedle v háji. Jejde. A je. Ustup, Johnny! Banda čáry! To byla švanda, že jo? Mizíme, Johnny. Jejda. Co je? Ale vlastně nic. Hned s ním pryč. Je mi náčku. Cože vás Vanda proměnila? V koně. V závodního koně nebo jen v poníka? Ten případ, říkal jste, že spěchá. Ano. Pohádka o šípkové růžence je ohrožena. Známe fakta. Před dávnými časy se v pohádkové zemi králi a královně narodila krásná dceruška. Dali jí jméno Růženka. Víme, že když se konaly křtiny, pozvali na oslavu 12 kouzelných sudiček. Ale král s královnou nepozvali tu 13. Byla velice zákeřná, proto ji nepozvali. A tady v protokolu stojí, že jí to urazilo. Velice mě to urazilo. A proto uvrhla na dítě tuto kletbu. Až bude dívce 16 let, píchne se do prstu ovřeteno a zemře. Aha, takže my teď máme zatknout tu zlou sudičku. Ne, není třeba. Jedna z těch 12 dobrých sudiček kletbu zmírnila. Fíha. Nezemřeš, řekla. Jen upadneš do hlubokého spánku, dokud tě nepolíbí krásný princ.
opravdu, když jí bylo 16 let, jako by už tak neměla dost potíží s pubertou, píchla se ubohá růženka do prstu o vřeteno. A nejen to. Všichni ostatní v zámku i služebnictvo usnuli také. To kouzlo zlé sudičky muselo být velice mocné. To je fakt zákeřná baba, dávejte si na ní pozor. Ha, Johnny se jí nebojí. Ano, dobrá, vraťme se k příběhu. Od té doby uběhlo už 100 let. Růženka celou tu dobu spí a čeká, až ji políbí krásný princ a zlomí tu hroznou kletbu. Pak se probudí. A budou šťastně žít až do smrti. Jenže princ ještě nedorazil. Ale ne, 4:15 pohřešovaná osoba. 4:15 je výtržnictví, myslíš 4:12? To je fuk. Ale předpisy se musí dodržovat. Šípková růženka se neprobudí už nikdy, pokud vy dva nenajdete prince a nezajistíte šťastný konec. Vaším úkolem bude uklízet po ošklivém kačátku. Ošklivém kačátku? Jaký případ? Můžu pomoct? Pohřešovaný princ. Tohle všude vylep. Nejspíš ho unesli. Sedí ve vězení a bojí se o holý život. Hrozí mu smrt hladem. A možná jenom zaspal. Jo, málem se mi to povedlo. Kdy už se přestaneš proměňovat zpátky v prince? Až mě políbí nějaká princezna, určitě to nechceš zkusit. Proč se všechno v pohádkové zemi odvíjí od polibku? Poslyš, nejsi ten princ, co se ztratil šípkové růžence, že ne? Vůbec není princ, on je jen žába. Počkejte, jednou vám ukážu. A ne, nejsem ten princ, ten žije u Hejkalova brlohu. Já to věděl. Kudy se jede k Hejkalovi? Jej doprava. Jejda. Pardon, omyl. Zase špatně. Doprava, ne, doleva, doprava, ne, doleva, doprava, Johnny! Takhle se do princova zámku nedostaneme. Právě naopak, princův zámek. Jsem vážně dobrý? Tady pohádková policie, otevřete! Dobrá. Co pak si přejete? Vy jste komorník? K vašim službám, madam. Hledám tady prince. Stejně jako všechny ženy v pohádkové zemi. Musíš mi pomoct! Co se děje? Rozcuchal jsem si účes. Já myslela, že je to vážné. Taky je, zapomněl jsem si vzít hřeben. Detektiv Chris Andersonová, pohádková policie. Tohle je můj partner. Johnny Legenda, váš prince zřejmě pohřešuje. Měl se vrátit už včera večer, nikdy nezavolá, myslí jenom na sebe. Kdy odtud odjel? Už včera ráno vyrazil na cestu k šípkové růžence, krásně nažehlená košile, čistý plášť, to zabírá, budou žít šťastně až do smrti. Udělal to komorník, vždycky je to on. Co udělal? To nevím, ale ať je to cokoliv, udělal to. No, jestli prince unesli, vím o někom, kdo má větší motiv. Snad další komorník? Přece ta zlá sudička ne. Ona má komorníka? Johnny. Co? Zpátky do auta. Už běžím. Mohu vám nějak pomoci, dobří lidé? Promiňte nám, ale hledáme tady zlou sudičku, víte? Božičku, takhle mi říkají už léta. Takže vy jste ta zlá sudička? Nebyla jsem nikdy příliš zlá, spíš nepochopená. Co pak si přejete? Jsme od policie. Netušila jsem, jací jsou tam fešáci. Díky.
Mám povolení prohledat tuto budovu. Božínku. Nebojte se, musíme prověřit všechny možnosti. Hledáme totiž prince. Kde je jeho tělo, ženská? No tak Chris klídek, mohli bychom jít dovnitř? Pojďte dál, ráda pomůžu. Skvěle. Dívej, Chris, vytáhnu z klobouku králíka. Ale tam měl být. Ale asi nový model. Domnívám se, že to vy jste unesla prince. Ale proč bych dělala takovou hroznou věc? Bez prince se šípková růženka nikdy neprobudí, což je skoro původní kletba. Nakonec vyhrajete. Ale děvče, ta ošklivá věc už je minulostí. Jak to myslíte? Víte, byla jsem tehdy velmi rozlobená. Koupila jsem si krásné nové šaty, nechala jsem si udělat vlasy, jenže... Oni mě na ty křtiny ani nepozvali. Nakonec jste to dítě proklela, aby zemřelo. Ano, až do dneška si to vyčítám. Našel jsi něco? Kotlík, velkou knihu kleteb, oko z netop... Vlastně nic moc. Stejně si myslím, že to byl komorník. Pinokio, můžeš sem jít? Co mám udělat? Potřebovali bychom asistenta. Asistenta? A můžu používat pouta? Můžu, prosím, můžu. Chci, abys prošel záznamy. Najdi všechno, co má nějakou spojitost s růženkou. Já už běžím. Jste tady oba? Teď nemáme čas na žádné kouzelné triky. Jde o 3 prasátka. Ty jsi taky proměnila? Ne, jen nám nahlásila, že člověk podobný tomu hledanému na fotce se vloupal do jejich domečku z třísek. Počkat, má kouzla by vám mohla pomoct. Můžu jít s vámi? Bude to nebezpečné. O nebezpečí mi nevadí, drahá. Takový už boj se zločinem je. Nebezpečný není boj se zločinem, jen tvá kouzla. Bez tebe budeme v bezpečí. Škoda. Dobrá, tady je domeček z třísek a prasátka jsou ve svém domečku ze slámy. Viděli jsme ho tam, ale zamknul dveře. Tady je policie, vejděte ven s rukama nad hlavou. Zkus si ten megafon zapnout. Jistě. Tady policie, vejděte ven s rukama nad hlavou. A řekněte mu, ať si odvede toho koně. Napadá tě něco? Můžeme se nadechnout a domek odfouknout. To je 3:11, zničení soukromého majetku. Tohle řekněte spíš zlému vlkovi. Počkat. Detektiv Johnny Legenda, potřebuji vaší pomoc. Snad to nebude dlouho trvat, zrovna dělám na pavoučině. Poslyšte, potřebuju, abyste skočil oknem do domečku. Dobře. Rychle, tím zadním. Kryj mě, Chris. Dívej se, teď ho dostanu. Odvedeme ho na stanici. Už jdu, mamko. Dost, prosím, to stačí, vzdávám se, prosím vás, už nevydržím to, pro boha, už ne, už přestane, ať už to přestane. No, myslím, že má dost, Johnny. Nemám říct, jak jsem použil gel na vlasy podruhé. Ne, přiznám se k čemukoliv, hlavně nepokračujte. Takže kdo jste a o co vám vůbec jde? Nechtěl jsem nic ukrást, jenom jsem se schovával. Před čím, no? Před celým královstvím. Víte, povinností krásného prince je políbit šípkovou růženku. Jenomže to nejde, i když to ode mě mý podaní čekají. Proto jsem musel jsem se schovávat. Královna má paní matka bude tak zklamaná, i můj otec, jeho výsost. Ale nemůžu ji políbit, já ji vážně nemůžu políbit. Počkat. Proč? To mi řekněte. Byl jsem již na cestě, abych hrdině políbil šípkovou růženku, když tu se tam zjevila ta ženština a ukázala mé osobě tu otřesnou podobiznu šípkové růženky. Asi si opravdu jistý, že chceš jet dál. Víte, když jsem uviděl její tvář, rozhodl jsem se ve své pouti nepokračovat. Počkat, je tu jedna věc, které nerozumím. Ano? Nerozumím ani slovu z toho, co jste řekl.
Někdo ukázal princi podobiznu růženky a zdá se, že není tedy tak atraktivní, jak si jeho výsost myslela, že tak bude. Atraktivní? To si děláte srandu? Radši bych si vzal ošklivé kačátko. Vzhled ještě není všechno, víte? Možná má dobrou povahu. Tohle je pohádková země, povaha se nepočítá. Princ si musí vzít jen princeznu, která je velice krásná. A co ta osoba, která vám ukázala podobiznu? Ženština. Mladá nebo stará? Prostě ženská. Co měla na sobě? Prostě šaty. A co vlasy? Měla hezké vlasy? Jakou barvu měly její vlasy? Červenou, myslím. Já vím, je to má povinnost, ale nezvládnu to. Ne. Ani nemáme zločin. Chcete, aby ho trochu zmáčknul? Puste mě na něho! To nejde, nemůžete prince do polibku nutit, jinak se kletba nezlomí a ona bude spát dál. Takže ji musí chtít políbit. Jsme v háji úplně. Našel si něco v policejních složkách? Ano, šípková růženka má záznam. Má záznam. Šípková růženka, že seděla? Ne, nevrátila knížku do knihovny, ale má zpoždění už 20 let, je tam i její fotka. Dej to sem. Nemůžu uvěřit, že může být tak ošklivá. No, jen doufám, že má hodně dobrou povahu. Tahle holka rozhodně není atraktivní. Poslyš, a je to holka? Nikdy prince nedonutíte, aby políbil tuhletu... Co řekneme šéfovi? Že nemůžeme případ vyřešit? Možná to nějak rozlouskneme, když najdeme tu rudovlásku, máme napůl vyhráno. 4:11. Chození na veřejnosti ve spodním prádle? On asi myslí 4:16, bránění v pohádce. Stejně si myslím, že v tom má prsty ta zlá sudička. Znovu to u ní prohledám, ale když nic nenajdu, budu u toho komorníka dřív, než řeknete co dy bub. Neříká se co by dub. Vždyť jo, co dy bub, jsi hluchý? Je v té složce ještě něco, Pinokio? Jen blízké osoby šípkové růženky. Král, královna a hodná sudička Vanda. A cože? Vanda byla ta hodná sudička? Nic. Menší, než se vybavuji. Asi velký úklid. No jo, myslím, že takové koště i dobře mete. Vando? Neruš mě. Potřebuju tvou pomoc. Fakt? A co bych mohla udělat? Jsem jen hloupá stará víra, která nezvládá ani vlastní kouzlo, jenom tady překážím. Potřebujeme tě. Víš o pohádkové zemi víc než kdo jiný. A to říkáš jenom tak? Vracím svou hulku. Odevzdávám služební průkaz. Jsem k ničemu. Chtěla jsem se tě na něco zeptat k případu šípkové růženky. Případ šípkové růženky? Děje se snad něco s mojí kmotřenkou? Ten princ ji nechce políbit. Ale to je katastrofa. Řekni, proč o růžence všichni říkají, že je krásná, když vlastně není tak krásná? Jak to myslíš, drahá? Bylo to tak krásné, miminko. Tady je její fotka a... To není růženka! Netopíří křídla, červená paruka, křišťálová koule, další červená paruka, koště pro dva, kouzelné zrcadlo, otrávené jablko, stará hůlka, další červená paruka. Vůbec nic nespojuje zlou sudičku s tou. To je ono, červená paruka. Ten princ řekl, že ta žena měla červené vlasy. Jestli to spolu souvisí... Vidím, že jste konečně našel mou červenou paruku. Celou dobu jsem vás podezíral, zlá sudičko. Zatýkám vás ze zabránění v pohádce, půjdete se mnou. Znamená to, že chcete klást odpor? Je to tak, na celé fotce je kouzelný prášek. Fotku zjevně někdo změnil. Všechny fotografie v pohádkové zemi někdo kouzlem změnil, aby růženka vypadala... Přesně takhle. Tohle mohla udělat pouze jediná osoba. Řekni, že to nebyl komorník. Byla to ta zlá sudička, nikdo jiný. Tak to je malér, je u ní Johnny. Cože?
může být v nebezpečí. Musíme něco udělat. Hned nás tam odnesou! Je, mináčku. Pojedeme autem. Dobrý nápad. Plánovala jsem to od chvíle, co ta hloupá a hodná sudička překazila mou geniální kletbu. Dneska mě už nikdo nezastaví. Položte tu hůlku a ustupte od toho kotlíku. Nikdo mě nezastaví. Bez svého prince bude ta ničemná holka spát už navždycky. A kromě toho nikdo mě nebude beztrestně urážet. Teď budu kouzlit. Zlá sudička používá velice silná kouzla. Co budeš dělat, až tam dorazíme, drahá? Já? Kouzla jsou tvůj obor, ne? Ale má kouzla nefungují už několik let, to víš sama. Jsem fakt hrozná. Řekni mi, kdo vlastně jsi? Já jsem Vanda. Ne, ty jsi hodná kmotra sudička. Jednou si ji už porazila, tak to zase zvládneš, vzpamatuj se. Tohle vám nikdy neprojde. Máš poslední přání, hochu? Ano, můžu mít 3 poslední přání. Buď s bohem, detektive. Shazam! No. Ty? Po letech se setkáváme, Nancy. Nancy? Na tuhle chvíli jsem čekala celou dobu. Rozhodující souboj. Připrav se, Tas! Snad najde to správné kouzlo. Nebo z nás budou žáby. Tas! Vidíš, Nancy? Vypadá to tak, že dobro opět zvítězilo nad zlem. S bohem, hodně štěstí. Jak jsi to udělala, Vando? A co jsi čekal, Johnny? Jsem dobrá kmotra sudička, ne? Asi jo. A teď můžeme pohádku napravit. Přesně tak, odnesu nás zpět na policejní stanici. Víte, řekla jsem jen dobrá, ne dokonalá. To jo, to si nechám líbit. Je skutečně krásná, opravdu. Je hodná prince. Teď už mi nevadí ji políbit. Děkuji vám. To nic, není zač, princi. Necháme vás tu o samotě. Hodně štěstí. Ještě něco, ať vrátí do knihovny tu knihu, ano? A potom polibku kletba pominula nejen pro princeznu, ale i pro celý zámek. Všichni se probudili. Dokonce i zámek byl krásnější. A žili šťastně až do smrti. Johnny, tudy se nejede na stanici. Já vím. Víš, ještě mám pár otázek na toho komorníka. V českém znění Regina Řandová, Marcel Vašinka, Eva Spoustová, Radka Stupková, Jiří Hromada, Libor Terš, Bohdan Tůma, Jaroslav Horák, Radovan Vaculík, Petr Burian a další. Překlad Barbora Knobová, úprava Veronika Kernová, zvuk Tomáš Hensl, režie českého znění Miroslav Walter. Vyrobilo Interdomino v roce 2007.